Kejně. A dole. Tam je hejno pelikánu. Ujmej mu. Jede, dobrý. Na průplachu, počkej, na průplachu. Na průplachu. A to vítá. Ty jsi přijel. Nepřijel. Ochránce přijel na ten. Krásně jede. Ne, takhle romanticky jsme se na Mykonos opravdu nedostali. Přijeli jsme normálně obřím trajektem, jako většina turistů, kteří nepřiletěli na místní malé letiště. A co nás táhlo zrovna sem? Když jsme s Brandem přemýšleli o tom, kam se vypravit na prázdniny, tak volba jednoznačně padla na Mykonos. Jedna z nejznámějších turistických gay destinací na světě nás lákala svými nádhernými plážemi a rušným nočním životem. Zkrátka pohodové prázdniny bez starostí, ale za to plné vzrušujících zážitků. Celou cestu zorganizoval Brandon a já už měl to jeho mudrování po mnohahodinové cestě trajektem plné zuby. Tak když se musíš podat tak pintit, tak co děláš? Vlastně, víš co, vem radši taxi. Těšil jsem se, že se ubytujeme v pořádném hotelu, kde se s váma podlaha nehoupe, kde teče teplá voda a hlavně, že se zbavím těch děsných zavazadel. Tam bude nějaký holoby. Co to tady je? Co to tady je? Ty vůbec, taky celý malý. Co já můžu mám to už se tady voní. Co tady je? Z hotýlku se vyklubal rozkošný domeček jako pro panenky. Útulné hnízdečko v samém centru Mykonosu, ze kterého bylo všude, co by kamenem dohodil. Takové malé bludiště s nádherným výhledem na přístav a centrum města. No? Některé mlýny jsou ještě funkční, i když už slouží jenom jako turistická atrakce. Takže tohleto je opravdu největší dominanta řeckého ostrova Mykonos a my máme pro něho takový malý dárek, který jsme si dovolili mu donést.
Faccio io, dai. Dammi. Never. Figoso. Já osobně jsem toho pobíhání po městě už měl docela dost. A tak jsme ráno vyrazili do autopůjčovny. Mykonos je mrňavý ostrůvek, který měří v průměru necelých 10 kilometrů. Ale mnoho krásných míst je špatně dostupný a tak se vám auto nebo aspoň skútr určitě vyplatí. Cesty jsou poměrně v dezolátním stavu. Jsou úzké a strmé, takže je lepší si vypůjčit něco, co fakt vydrží. Tak takovouhle 4kolku můžete mít za 20 € na den. Dostanete se s mnou na pláž, ale takovýho Jimmyho můžete mít za 60 a vleze se vás tam 4. Takže co je lepší, to necháme na vás. Jo, jedem, dělej, šlápni na to. Ať jedem. A jedem. Mykonos je zatraceně suchý, vyprahlý a skalnatý ostrov. Hlavně v létě, kdy teploty lezou vysoko na 30, se deště opravdu obávat nemusíte. A tak klikaté cesty nelemují romantické olivové háje a za to desítky malebných bílých domečků a kostelíčků. Ručníky a na pláže, na pláže. Pláže Mykonosu jsou známé svojí křišťálově čistou teploučkou vodou a nádherným žlutoučkým pískem. Můžete se tady do sytosti vyžít i sportovně. Vodní lyže, paragliding nebo potápění jsou samozřejmostí skoro všude. Najdete tady dobré restaurace, bary a plážové diskotéky, kde to začíná žít už několik hodin před západem slunce. Saunu ani jiná podobná zařízení. Proto množí turistů vedou ke známému chrámu Paraprotiány, kde se pod rouškou noci dějí zvláštní věci. Holanda! A tak jsme vyzbrojeni moderní technikou vyrazili na malej průzkum nočního života kolem kostela.